bezpečnost. Pan Krištof je doma. Záhadná úmrtí pacientů mají něco společného. Tolik jsem ho prosila, aby se do ničeho nemíchal. Vyšetřování pokračuje. Je, pana poručí, zelená hodička. Ale každý z podezřelých... Řekni mi, kdo? To nevím. Udělat to mohl každý z nich. Má na první pohled pevné alibi. U téhle společnosti mě alibi stejně nestačí. Kde alibi nestačí? Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.